Tak já myslím, že jsme viděli hodně kvalitní zápas dneska. My jsme hráli výborný zápas a bohužel jsme vyhořeli na šancích. Ve druhé třetině jsme byli dvakrát sami na bránu, neproměnili jsme to a říkám škoda, protože jsme asi sehráli nejlepší zápas letos s Kladnem a musíme se připravit na zítřejší zápas. Kolega mi to vzal z úst, protože takhle dobře jsem Ústí letos opravdu hrát neviděl. My jsme začali tak křečovitě, trošku nervózně, přece jenom všichni očekávají, že konečně letos přejdeme první kolo a řekl bych, že i divácká kulisa tomu jako napomohla, bylo hodně lidí. Nebylo to z naší strany úplně ideální. Za stavu 2-0 místo, aby jsme se sklidnili, tak jsme začali propadat. Začali jsme útočit a Ústí mělo několik šancí. Nakonec se jim to teda podařilo vteřinu před koncem, což nás mrzelo. I přesto, že jsme hráli ten konec té druhé třetiny špatně, tak byla škoda, že ten gol padnul. Ta vteřinka tam chyběla. Tu třetí třetinu si myslím, že opticky Ústí mělo víc ze hry, ale už tam nebyly ty samostatné nájezdy, nebyla tam tolik těch jejich šancí a zase po našem gólu na 3-1 teda poslední 4 minuty na nás vlítli a chtěli s tím zápasem ještě něco udělat. Zaplať pánbu jsme to ubránili. Jsme samozřejmě rádi, že máme první bod, nic to neznamená, ale je to počin, začátek a řekl bych, že takhle vybojované vítězství nakonec chutná víc než nějaký jednoznačný lehký vítězství a v těch hlavách těch hráčů aspoň je, že se budou na zítřek zase trošku bát.